Vítám vás a zdravím u dalšího videa, tentokrát je tu upozornění nebo video na češtinu do hry. Do Diablovky Wolfenstein Lord of Mannheim od autora Andre Veka. Tak my se podíváme tady. Krásně vidíte, že to je v češtině. Čeština není úplně hotová ještě. Je to verze 0.20, ale čas od času se to díky updateu bude měnit. Je ke stažení na stránkách překlady her. Odkaz vám dám níže pod video. Můžete autora třeba i podpořit. Má přeloženo nabídku hry, inventář, popisy zbraní, předmětů, kampaň z 20%, konec hry, čili endgame, 50% aktivní dovednosti, 10% pasivní dovednosti, 50% bránu osudu, 75%, takže je hotová zhruba ze 40%, taky tak berte. Tato francouzská diablovka od studia Wolfenstein, tedy stejno jméno jako hra, tahle hra léta v přípravě, je momentálně v docela dobře hratelné verzi a pokud ji máte, tak neváhejte, dejte si tam češtinu, podpořte autora a podívejte se ještě na další češtiny na stránkách na webu Překlady her, je tam spoustu zajímavých češtin projektů a tak dále. No a ode mě by to bylo asi všechno, já vám přeju příjemné hraní této hry a myslím, že ta Diablovka není teďka už tak ve špatném stavu, zaslouží si češtinu, je rozsáhlá, pěkně temná, jede to na kraj engineu, autoři, ty Francouzi s tím měli spoustu starostí, aby uvedli do toho stavu, jakým je teď a bylo tedy spoustu updateů, pořád na ní pracují čas od času, ji updateují a rozhodně stojí tahleta hra za pozornost. A díky Andre Vekovi a jeho češtině to přidává pro nás Čechy na hodnotě, protože kdo by nechtěl hrát hru ve svým mateřským jazyce, je to určitě dobrý projekt. A podívejte se tedy na ty stránky a neváhejte, češtinu si stahujte. Instalace je zcela jednoduchá, nainstalujte to adresáře hry na Steamu a případně, když jste měli nějaké potíže nebo chtějí poradit, pište do komentářů, rád vám poradím. Ode mě to je asi všechno, mějte se krásně, mějte se fajnově, můžete dát like, odběr mému kanálu, podpořit autora češtiny, podívejte se znovu, ještě upozorním na překlady R.E.U., podívejte se na jejich další projekty, další češtině, tam spoustu zajímavých češtin. Ten web je velice zajímavý, takže mějte se krásně, mějte se fajno, já tímto Andre Vekovi děkuji za jeho češtinu, když není úplně hotová, ale těším se na další updaty, jak hry, tak i češtiny a vy můžete podpořit video lajkem, odběrem, anebo jít a podpořit autora na webu Překlady her. Mějte se krásně, mějte se fajno, za mě je to všechno a rád s váma uvidím u dalšího videa, u další nějaké zajímavé češtiny nebo přímo na streamu, kde si můžeme o hrách živě popovídat. Ode mě to je vše, já se s vámi loučím, naschle, čau, zase příště tady u mě na kanále u nějakého zajímavého videa. Mějte se.